Všechny stromy. Au, teď mi to slušně drblo. Jo, zkrátce všechny stromy. A ještě že... To je líbá si. Škoda. No jo, aby si už nemohl žádný nasekat, ne? Aby si je potom nemohl nasekat, ale ani ty. No mě stačí to, co má teďka. A kolik máš dřeva? Já teďka? Teďka to mám v truhle, nevím. A jestli neopováš sem chodit. Už zase voda! Potopeň! Povodeň, ty blbe. Ne potopeň. Povodeň. Já se nemůžu asi mluvit pořádně, asi když tadyhle na mě najednou spadne voda. Ať to není láva. Ať to není láva. Tady nahoře asi se to uvidíš, lávu. No ty vole, z toho mám tady rovnou akvapark, jo. Už není dům, to je akvapark. No takhle tam můžeš nechat. Nenechám. Ne. Je to no, protože je to proč si to slovo říkat? Podělaný dům. A se nechtěl říct, ale... Ale nic podobného, ano. Takže já si musím vypadit nahoru. A moc, já už mám tu tu. Ty vole, má cestu ze svýho domu, ven, ty vole, to je dobrý. Myslím, že ten rybník lehce neutok. A prostě ho lehce neucpeš, když je to nějaký extra moře. A co ty tu vůbec děláš? To je moje věc. Tady mi lepšil svůj dům. Si děláš podvodní příkop. Uvidíš, můj dům bude dole a ten ještě nahoře. Chtěl by to jedno železo. Učíš jedno a tě ho vrátím potom. Já nemám železo, žádný. Já jsem ještě nevypotřeboval. Plejtovači. Co? Jsem si z toho udělal meč, krumpáč, sekeru a lopatu. Ještě mi stačí to brko. Toho se asi nedotkáš. Proč ne? Ani nevím. Ještě si nejsi kanibal. A buď jenom vrát. Chodit sem. Tak, našel jsem železo a nehorázně moc uhlí. Snad jsem našel aspoň 3 železa, abych si mohl vyrobit další krumpák. A uhlí se taky šikne. Tohle není nikdy dost. Že jo? Jo. Dá, další. Dobrý, to mi stačí. To by jim to stačí, jo. Dobrý. Takže pokud to dokutám. Jo, dobře. Mám 5 železa. Nice. 24 uhlí, to dá. No. 40 nespracovaných dřevo. A proč se tak laguje najednou? Neboj, monstry se mne zap.
Já? Mně se to taky laguje, já se bubnu. Hej, tamhle nějaká řeka. Akorát, že řeku lávo. Tam je řeku lávo. Proto tam musím jít. My jsme na jednu... Hele, to bychom měli jenom zkusit nějak udělat mapu, která je plná lávy. Ty krásu, hej, ale to je vážně nehorázně moc plný lávy. Jo, tam je cobblestone a voda. Zkusím ucpat tu lávu. Jo. A to mám hezký okýnko, který nemusí být ani zavřený. Tak. Tak by to mělo opadat. Nějak bugl. Až to jede. Dolů. Tak já nemám to. Mám easy. Do prdele. Jo. Sakra rachy. Dobrý. Jo, jo, jo. Tyjo, má se na tolik kamení. No, podělám. Au. Co to slušně kouslo? Co mi tu nehraje? Tohle. To. Uf. Můj dům nebude velký, ale bude docela to, prostě, bude tam docela místností. A já jsem teďka nejdi, mám tady trochu to, problém s vodou. Takže tam jdu. Říkám, ať tam nejdeš. Říkám, nechoď sám. Ach jo. A nevím, jak uhasit tu lávu. Zatne, upadne. Až jí voda, se tam pysnu. Ale ne, mě to úplně zatopuje celý můj dům. V tom případě máš nůj. Právě jsem si udělal továrnu na cobblestone. Už je to zase rozbiju. Pomoc. Nesnáším magii. A taky. No, v konečně. Dobra. Nehorázně mít další jeskyně. Tak. Už to malinko opadá. Hurá.
Ne, další voda. Tak si nedělej kilom, tak si nedělej, tak si nedělej pokoj ve velikosti 100 kilometrů. Nedělám, ale začínám to kopat dva bloky nade mnou a hned voda. Tak to máš. Máš pokoj nad rybníkem. Já vím, no, a taky chci, no. To tady není. Já to radši asi nechám takhle. Potřebuji dát pryč tu vodu. Zatracenou. Já taky. Ty tam máš jezero, to dát pryč nejde. Hurá, voda opadla. Ale jo. Dá se, já jsem to takhle okop, já jsem takhle to. Mi dá takovou mezeru, jak jsem to takhle postavil u toho, teďka tu vodu dám pryč a budu mít to, a bude to. Prčice. A nad tím budu mít našel ještě pak dům. Našel jsem lávu pát. A já se udělám dům, který vypadá jako prase. Takže udělej z prase. Jenom, že ti nedávaj žádnou to růžovou barvu. Ale jo, dávaj. Ale jo. Jak se dělá růžová? Růžovou ovci. Já vím, ale jako když není růžová. Třema způsobama se dá udělat. Nevím, jaký má zrům. Konečně, voda je pryč. Co to je? Já se prokopal k sobě. Super, já jsem prošel jeskyni. Já už mám u sebe doma. Poklop si jeskyni. Doufám, že mi to teďka tady nepřijde zase další voda. Další voda! Hele, nic. Blbá voda, pryč. Tak. A blbá voda je pryč. Smolař. Co já za to nemůžu, že tady mám tak blbou vodu? Akorát. Tak já jsem si udělal ve vlastním domečku, jsem se prokopal nějak, no, prostě jsem se prokopal nějak blbě, ale usnadnilo mi tu práci. Tak. Můj dům nahoru je hotovej. Ty vole, já jsem si prokopal, ach jo. Kam jsi se prokopal? Čekaj, já jdu k tobě. Všem jdem. Což je nice. Ježiš, ty máš tak obrovský bývák. Ty máš jí u... Hej, ty tady máš bubny. Mám ještě další.